Tak to vypadal první veřejný vodovod v Praze, který vznikl před 670 lety, tedy v době, kdy český král a římský císař Karel IV. Založil Nové Město pražské. V roce 1348 byla přivedena do Nového Města pražského, které začalo v té době vznikat, voda z osady na Rybníčku. Toto prameniště bylo pro svoji vydatnost a polohu vybráno jako zdroj vody prvního pražského veřejného vodovodu, který dřevěným vodovodním řadem zásoboval kašny na dnešním Václavském a Karlově náměstí. Existence nejstaršího veřejného vodovodu byla v podstatě prokázána nálezem zbytků kašny uprostřed Václavského náměstí s troskami přívodního dřevěného potrubí. Ty byly objeveny při stavbě dnešního podchodu uprostřed Václavského náměstí. A nejen to, prokázaná už je totiž i existence vodovodu, který zásoboval Pražský hrad. Ten nejstarší pražský vodovod je vlastně z roku 1148 a to byl vodovod pro Strahovský klášter. Ale tady stojíme u potrubí, které je z vodovodu, které zásobovalo Pražský hrad z doby Karla IV. A ta voda byla přivedena z Břevnovského kláštera keramickým potrubím na Pražský hrad. Lidé mají možnost vidět expozici o současnosti i historii pražského vodárenství v muzeu, které najdou v objektu staré filtrace úpravny vody v Podolí. Individuální či skupinová prohlídka s odborným výkladem je tady možná na objednání. Natálie Forsterová, Televize Praha.